Ahoj přátelé, zdraví vás Regolo a vítám vás u dalšího dílu ze hry Minecraft s balíčkem modu Attack of the B-Team. A tohle je druhá část videa, kterou natáčím, protože jsem natáčel před chvilkou přes 30 minut video, ale nefungoval mi zvuk. Nevím proč, mikrofon fungoval v pořádku, ale Fraps mi nevzal zvuk. Takže byl tam zvuk akorát ze hry, ale to, co jsem říkal, všechny moudrosti, které jsem řekl, tam nebyly. Takže já se pokusím ten díl sestříhat. A aspoň něco k tomu říct, takže to je tak trošku nadabovat a uvidíme, co se podaří. Končili jsme failem, kdy se bohužel nepodařilo otevřít portál do Trpycraftu. Takže uvidíme, jak se podaří druhý pokus. Tak ještě jednou vás zdravím všechny a pokusím se teda k tomu říct nějaký komentář, k tomu, co vidíte tady. To, co teďka ukazuji, tak vlastně nějaký úvod na začátek a ukazuji vám vnitř krystal, který vlastně je to healovací krystal, který jsem si vyrobil. A rozhodl jsem se na začátku videa vám ukázat, co je tu novýho, takže veškeré novinky popisuju a snažím se vás seznámit s tím, co všechno jsem udělal. Chtěl jsem se zranit, ale to se jaksi nepodařilo, tak jsem se sebou tam švihal o zem a bohužel jsem se nezranil, takže nemohl jsem vám ukázat krystal v praxi. A další věcí, kterou jsem vám chtěl ukázat, je... Počkáme si na to. Tak šup, šup, Regolo. Lítáš tady dokola. A chtěl jsem vlastně rozšířit si tu pec, co tam máme. Proto jsem si tady vyráběl ty briky. A uvidíme za chvilku, že trošku nastavím vlastně u té pece do výšky, abych některý materiál tam mohl dopředu si rozstavit a nemusel to mít všechno jenom v truhlách. Čím vyšší, tak tím více mi tam toho vlastně vleze a tím tam toho můžu mít víc. Tak jsem udělal nějaký patro nahoru, jak uvidíte za chviličku. Šup, letíme. A tady vám zrovna ukazuju, že jsem začal dělat střechu na tom domečku. Pěkně se podíváme, tady vidíte železo vevnitř v té peci rozstavené. A kdybych tam vlastně skočil, tak bych tam mohl dát i krev. Jo? Tu taky jste, taky můžu něco slít. Ale už teďka si nepamatuju, co všechno. To bychom se museli pát na recepty a ty teďka bohužel neukážu. A tady vidíte, že na tom domečku jsem si udělal nějaký základ střechy. Ten červený kámen, co tam vidíte, tak z toho vlastně bude ta střecha, aby to vypadalo jako tašky takový. Vypadá to velice zajímavě, uvidíte, až to bude hotový. Jo? A tady vyhazuju svoje nástroje, které jsem si vlastně vyrobil, nějakým způsobem upravil, s tím, že si je nemusíme brát sebou do Trpycraftu, kam tenhle díl směřoval. A tady se chlubím tím, že jsem si vyrobil baťůžek. Já jsem si potom do toho baťůžku dal věci a šel jsem něco sbírat nebo něco těžit, už teda mimo video. Jo, já jsem se utopil. Já jsem připravoval tu plošinu a nějak jsem vlastně kopal písek pod vodou a jak byla tma nahoře, tak nebylo ani dole vidět ani na špičku nosu. A já jsem se prostě podkopal pod nějaký kameny a nemohl jsem nahoru ani zpátky, protože jsem tam někde zatočil v té tmě, tak jsem se tam utopil. Pak jsem asi půl hodiny hledal ten hrobeček. No a když jsem hrobeček otevřel, tak tam všechno bylo, kromě tady toho baťušku. A
Právě jsem teď koukal, že jsem v tom baťušku asi i něco měl. No, nedá se nic dělat, jako to. To je těžký, no. A tak teďka se chlubím tady tou střechou, říkám, že takhle to půjde dokola, tohle, že jsem nezničil ještě to osvětlení. A jakmile vlastně bude ta střecha, tak ze spodu se udělá něco jako strop a v tom by měly být nějaký světla, aby v tom baráku jako byly. Jo, tam uvidíme, nechávám to v finále tak nějak, jak to dopadne. A teďka právě vysvětlil, že jsem byl těžit ten kámen, že jsem tady našel BIOS, kde... BIOS. Wow. Biome. Já jsem dneska četl článek o BIOSu, tak jsem... tak jsem si nějaký trošku zmatený. A biom teda, v kterým ten kámen se dá těžit, pak se přepálí, má to potom trošku jinou strukturu a vypadá to fakt zajímavě, uvidíte. Tak, tady jsem ukazoval, že jsem dělal cestičku okolo z těch takových těch kamínků, zvedl jsem tu budovu nahoru a potom jsme ještě spolu na konci dílu dělali červené sklo a to jsme vlastně doplňovali tam nahoře na to vrchní patro. Tuhle část už jsem potom odstřihl. Je to vlastně o tom, že jsem se rozhodl, aby ten díl neměl 30 minut mého komentování až po akci, tak jsem tam určitou část toho odstřihl. Tady ukazuju teďka, jaké už mám plakáty nebo obrazy, které mám vlastně z toho modu Archaeology a vysvětluju nebo říkám, že tady v tom kultivátoru jsem něco měl, ale asi jsem tam dal, vždycky jak jsem tam dával to maso a z kterého se to vlastně přepracovalo, tak jsem tam dal to maso, ale asi tam mělo být něco jiného, protože mi to bouchlo. A ono to bouchne tím, že vám to nic nerozbije, ale vlastně místo toho vám zničí se vám ten kultivátor a místo něho je tam blok vody, takže vám tam všude teče voda. Tak jsem musel vyrobit znova, tady popisuju, jaký už mám vajíčka a potom, že tam máme tu injekci, takovou injekční stříkačku a vlastně to píchneme třeba do krávy a teď nevím, jestli z ní se stane, nebo potom se z ní narodí prostě malý dinosaurus. Tak. Teďka, o čem jsem tam mluvil? Jo, o tom konci videa, takže na konci nebo po nějakých 15 minutách tady toho mého dabingu jsem to ustřihl, protože tam jsem se potom už věnoval tomu, že jsem si postavil vlastně ostrůvek z písku a chtěl jsem jít do Tropicraftu. Tak co tam mám? Sekírku, lopatu a tady tu paličku. Jo, tady jsem říkal, že na ten bubínek podle toho, čím se tam bubnuje, tak tím ovládáte ty dinosaury. Takže teďka z hlavy fakt nevím, ale je tam buď kostí, jo, a tak dále, podle toho prostě určitý dinosaury ovládáte a říkáte jim buď zůstaň, následuj mě, anebo si dělej, co chceš a hlavně mi stejně nezežer nic. A tady nevím, jestli jste viděli to světýlko, ty světýlka, že tady mám všude na tom baráčku a jo, jdu vám ukázat, co jsem začal dělat tady. A rozhodl jsem se, že teda pod tím domem budu mít nějaký zdroj asi potom elektriky, ale prvně si tam vyrábím něco na výrobu lávy. A na jedné straně budu mít právě vlastně jako zásobník s lávou a na druhé straně potom budu mít tady ten zásobník, to jsou ty XPčka tekutý. A tady vlastně k těm tekutým XPčkám by mělo jít potom vytvořit nějakým způsobem nějaká mašinka, kde budou se líhnout mobíci a ty to bude rovnou zabíjet a ty expy, co z nich budou padat, se do toho budou vlastně sosat.
A zase to bude napojený na nějakou elektrárnu, která bude vyrábět z toho vlastně elektrickou energii. Jo, tak tady vidíte, jak jsem si to zkoušel nějak vyzdobit, aby to vypadalo. Snad to potom to finále bude takový hezký. Tím, že je to taková, jak to říct, strojovna nebo něco takového, tak bych to chtěl mít takový bílý, mít tam ty nádrže, nějak to vyhezkat. Tak uvidíme, jak se to pak podaří. A tady ještě hledám tady ty srdíčka, protože mě padla tady ta kost, ta černá taková, a já vlastně už potřebuji potom ten tank k tomu, nebo co to je, tady ten kanistr a diamantový jablíčko, takže to si teďka vyrobíme, abych si mohl přidat kanistr na sebe. Tak, jak vidíte, tak mám v ruce rybu a jdeme se podívat s rybou v ruce na to, co vlastně jsem si chystal k tomu Tropicraftu. Tak, tady ukazuju ještě, že jsem si připravil vlastně byl trhat kytky, že jsem si vyrobil tady na to osvětlení, potom nějaký světelný prášek, a z toho potom budu vyrábět vlastně nějaký to, ty světla a zbytek jsou věci právě z Tropicraftu. Kde je tam bambus, ten je strašně důležitý na ty recepty ze začátku, protože z toho bambusu si vyrobíme vlastně ten deštníček, který tam vidíte. A se mě zjívlo, já se omlouvám. Ale jsem dneska nějaký unavený. Ale chtěl jsem tady to video připravit, abych ho mohl nahrát. A takže tady ukazuju recepty. Jo, jak vyrobím ten hrnek, jak vyrobím deštník, jak vyrobím tu sedačku a do hrnku, nebo do té sklenice, no, spíš hrnek, tak vlastně jak vyrobím potom ten nápoj, tu piña coladu. A tady ukazuju, že vlastně, když vezmu ten kokos a rozbiju ho rukou, tak ho nerozbiju, musím na to vzít meč. Ale ne ledajaký meč, musí to být kamenný meč, takže pozor, v Tropicraftu, když potřebujete ty kousky toho kokosu, tak rozbijte celý kokos kamenným medem. Mečem. Tak. Dneska jsem samý přeřek, tak jsem zvědavý, co na to budete říkat. A abych si mohl vyrobit ten zelený deštník, to paraplíčko, a, nebo slunečník, spíš slunečník, a abych si mohl udělat zelenou sedačku, tak si musím udělat vlastně, vzít tady tu, to barvivo a musím si udělat, vzít vlnu a udělat si tu zelenou. Zelenou vlnu. Takže naskládám do crafting table, dám tam tu barvivo, obarvím si vlnu a teďka už vyrábím tu samotnou sedačku. Tak, tady zase mluvím o tom másle, protože tady prostě nějaký kakaový máslo a pokaždé, když na tom crafting table něco vyrábím, tak mi jako vedlejší produkt vypadne máslo. Nechápu proč, ale prostě to tak je. No. Takže tady máme ten recept s tím bambusem, jak vyrobíme. Tak, já jsem zjistil, že vlastně potřebuju ten bambusu trošku jinak. Potřebuji taky styky, takže musím teďka vyrobit z toho bambusu styky. Pro mě je to lepší, že toho bambusu spotřebuju samozřejmě míň. A šest těch styků, tři vlny a mám sedáčko, sedáčko, sedátko, zahradní židličku. Tak, teď si vyrobím paraplíčko, slunečníček, velice jednoduchý recept a
Nechám si to u sebe s tím, že půjdeme pomalinku kopat právě, nebo kopat, připravovat ten pískový ostrov. Tady ještě ukazuju, že si musím vyrobit vlastně, že si musím vyrobit tady tu knihu. A ta kniha, když se podíváme, tak je to Encyklopedie Tropicraftu. Mám tam, co jsem objevil a různé věci, recepty a tak dále. To, co prostě v Tropicraftu najdeme, to, co tam budeme zkoumat, dělat, tak to většina toho snad, nebo možná všechno by mělo být právě tady v té knížce. Aspoň na začátku ji budeme určitě potřebovat. Tak, já si teďka beru písek a jdu vlastně připravovat ten ostrůvek, protože vlastně vy potřebujete sedátko, potřebujete piňakoládu a dívat se z toho sedátka na západ slunce a vypít piňakoládu. No a já jsem to všechno připravil, dalších 20 minut nebo 15 minut jsem tam jenom kopal při písek a stavil ten ostrůvek a nakonec to právě dopadlo tak, že to nedopadlo a musel jsem vlastně video ukončit a šel jsem zkoušet připravit další pokus. Tak obloha se nám už mění, sluníčko zapadá, tak počkáme ještě chviličku a zkusíme se napít. Doufám, že se otevře portál. Držte palce. A jsme tam, přátelé. Teď asi chviličku bude trvat. Tak. Jsme tam, místo židličky. Máme portál do Tropicraftu. Tak, já myslím, že teď je ta pravá chvíle při zapadajícím sluníčku se s vámi rozloučit a uvidíme se v příštím díle. Já tam zatím skočím. Ahoj!